Akumulátorový křížový laser Milvoký USB s kolmými referenčními body, napájený dobíjecím akumulátorem USB Red Lithium, vám umožní pracovat celý den s vynikající viditelností. Vysoce intenzivní zelené laserové světlo poskytuje viditelnost až na 30 metrů. Integrovaná magnetická opěrka zařídí mikrokontrolu pro rychlejší seřízení a zaměření k nasměrování z bodu na bod na velkou vzdálenost. Posílené magnety používající prvky vzácných zemin poskytnou pevný úchyt na kovové povrchy, přičemž integrované závěsné otvory umožní snadné a efektivní seřízení v jakémkoliv prostředí. Akumulátor USB uvnitř laseru může být nabíjený přes mikrousb USB nebo nahrazený jiným akumulátorem USB. Tento laser provádí projekce vertikálních, horizontálních nebo křížových linií jak nezávisle, tak i společně. Chcete-li promítnout olovnice na podlahu, zvedněte laser pomocí prodlužovacího ramene. Je navržen rovněž pro manuální režim, který uživateli umožňuje zafixovat křížovou linii k používání nástroje v jakémkoliv úhlu. Chytrý kivadlový systém se sám vyrovnává až do 4 stupňů a ukazuje odchylku od roviny. Kivadlo se při vypnutí zamkne, takže zařízení lze bezpečně přemysťovat. Laser je vybaven držákem Milwaukee, který je ideální pro montáž na podhled nebo pro jiné práce na vodorovných površích. Magnety laseru od Milwaukee poskytují bezpečné upevnění ke kovové montážní desce a centrovací drážka pomáhá s vertikálním vyrovnáním. Otvory pro zavěšení na stěnu v montážní sponě umožňují, aby byl laser svisle zarovnán s referenčními body. Více o Milwaukee USB laserech se dozvíte na milwaukeetool.cz, kde najdete také celou řadu laserů od Milwaukee i s příslušenstvím.